Být rodičem je někdy těžké. Naštěstí máme spoustu chytrých knih, které nám s tím pomůžou. Být třetím rodičem je někdy pěkně těžké. A literaturu k tomu nenajdeme téměř žádnou. A přesto v České republice žijí statisíce lidí v roli nevlastního, čili třetího rodiče. Najdete je mezi vašimi přáteli na Facebooku, mezi známými osobnostmi, pohádkách a možná i u vás doma. A kdo je tohle? To je přeci šťastný třetí rodič, který právě objevil novou knihu, která mu dává odpovědi na důležité otázky. Jaká je moje role v nové rodině? Jak řešit konflikty s nevlastními dětmi? A co jako třetí rodič potřebuji, abych byl opravdu spokojený? Kniha je nyní v rukopise. Aby mohla vyjít tiskem, potřebujeme 120 000 korun. Proto jsme spustili kampaň na Hit-Hitu a máme čas do 22. prosince 2017. Do té doby buď vybereme všechno, nebo nedostaneme nic. My umíme udělat spokojenými stovky třetích rodičů. S vámi jich budou tisíce. Děkujeme.